Ahoj, já vás zdravím u dnešního videa, dáme k leží za mnou Bumba a Mlíčko. A to dnešní video nebude vlog, ale bude to takové trošku povídání o tom, co jsme využili za ten jeden rok života, protože Adámek bude mít velmi teď už brzo, jeden rok. A myslím si, že by to mohlo být užitečné pro všechny nastávající maminky, nebo možná i takové jako pohlednutí se po tom, jaký byl ten rok pro maminky, které mají už děti. A třeba taky si můžou říct, jestli mám pravdu, nebo jestli oni využívali něco jiného více. Mám tady, myslím si, 10 věcí, pokud se nepletu, které jsme opravdu jako využili, nebo které bych vám jakoby doporučila, které jsou super za nás. Takže se na to vrhneme a jdeme na to. První věc, kterou tady mám, nebo věci, jsou pleny, které my jsme používali a stále používáme. Vlastně my jsme používali Dada pleny od dob, co se Adámek narodil, jenom myslím ty první, jako prvních pár týdnů jsme používali Pampers a Tesco sovičky. No a potom jsem zjistila, že Dada jsou daleko lepší, protože ty Pampersky Adámkovi nesedly, jakože ne, že by měl opruzeniny, ale kdykoliv jsem mu jí dala tu Pampersku přes noc, tak prostě byl počúraný, pročúraný, jo, nevydržela. A potom, když jsem mu začala dávat Dada pleny, tak ty úplně nádherně držely, nádherně prostě všechno nasákly, nikdy se nestal jakoby žádná nehoda, že by tam měl pod sebou mokro. Takže já můžu jedině doporučit Dada pleny, které my jsme používali a stále používáme, tady to už je velikost 4, kterou jsme si přivezli z Česka, několik balíků jsem si nechávala poslat a máme ještě 4 balení. Takže za mě jedině Dada pleny, co jsme začali taky používat ke konci, neboli blíže k tomu jednomu roku, tak jsou tady ty Pampers Pants, což jsou teda ty kalhotky takové, které jsou na gumičku místo na lepítko a vy co nevíte, tak vypadají takto. Je to super jak na trénování na nočník, když chcete začít trénovat, ale za nás jsou super hlavně pro chlapy, protože já když jdu do práce na ten jeden den v týdnu, tak tatínek preferuje tady ty dávat Adámkovi, protože je to pro něho jednodušší. A taky jsme je vyzkoušeli dát na noc a zase to byl propadák, zase byl malý pročúraný. Takže určitě ne na noc, ale jakoby přes den, když mu je člověk dá, tak jsou v pohodě. Každopádně na Dada pleny nemají, takže za nás jedině Dada. Další věc, kterou bych vám mohla doporučit za nás, kterou využíváme ještě i teď někdy, tak je nosítko ergonomické. Tady to naše nosítko je od Ergo Baby a je vlastně nastavitelné od novorozence až po 20-kilové dítě už. Co bych k tomu řekla, jako je to fakt super na to, když je to miminko malé, že ho máte u sebe, že máte takový ten bonding, takové to, že jste spolu. A musím říct, že Adámek, když byl úplně malinký, tak to bylo super, měl to rád. Potom, jak už byl trošku větší, že jo, Adílko, tak už jako moc v tom rád nebyl, ale teď zase v tom hrozně rád je, protože mu to vlastně umožňuje dívat se kolem, sedí si tam, má ovšem přehled, takže doporučuji rodiny, které rády chodí na výlety, nebo nemáte tak super třeba možnost veřejné dopravy, tak jak my tady v Irsku nemáme, že se všude musíme štrachat jakoby autobusem, ale ten je dvouposchodový, jo, takže je to složité, musí se ten kočár vždycky celý složit a dát pod ten autobus a Adámek se mnou do autobusu, tak tady to je super vychytávka, protože vám to ušetří čas i nervy. Další věc, kterou já si nemůžu vynachválit, jsou oblečky pro Adámka. Vy víte, že my neutrácíme prostě pro malého za tunu oblečení a opravdu nakupuju tak, aby mi to vydrželo co nejdýl. Ale moc se o tom nemluví, ale když jdete do obchodu, tak tam jsou většinou krásné tričička pro miminka, krásné, já nevím, rifličky a tak. Ale já vám řeknu jedno, je to naprosto nepraktické, prostě vy chcete, aby se to mimčo oblíkli co nejrychleji, aby mu bylo teplo, aby mu to bylo pohodlné, jo. A když mu dáte podle mě, za mě, tričko, které se mu začne vyhrňovat, nebo vyhrnovat na zádech, jo, rifličky, které jsou uplé, tak to zrovna není jako nejpohodlnější pro to miminko a upřímně si myslím, že to není ani nejrychlejší oblíkání pro vás. Takže my jedině, co kupujeme, nebo z 99%, když už něco kupuju, tak kupuju bodíčka.
Prostě tady to vidíte sami, třeba vypadá to jako košile, je na těch rukávech, tady to je z Primarku. A je to bavlněné, takže příjemné pro Adámka. Ale hlavně je to rychlovka, dám mu to a pak se to rozepíná jenom na spodku. Vím, že mu nepotáhne na záda, protože to je vlastně, že jo, jeden kus oblečení. A za mě jedině to. A s tím souvisí druhá věc, na kterou já nedám dopustit. A to jsou lacláče, které tady ty třeba vypadají jako rifle, ale není to úplně taková ta riflovina, je to taková, mně přijde jako ta jemná, proto jsem to koupila, kdyby to byla ta tvrdá riflovina, tak bych to nebrala. Ale my jsme měli hlavně, tady ty lacláče jsou stezka a my jsme měli už asi troje za tu dobu. Ne přesně tyto, byly to takové ty tepláčkové, fakt tepláčky, ale měli šle, nebo teda šráky. A taky za mě. Skvělé úplně, protože pod to dáte to bodíčko, dáte třeba punčošky nebo ponožky jenom a máte vystaráno. Jsou skvělé z toho důvodu, že tady na spodu se rozepnou. Co děláš, Adulko? Aha. Se rozepnou, takže když to Mimčo to má na sobě a potřebujete ho převlíct nebo přebalit, teda jste někde v obchodě, tak to úplně jednoduše otevřete dole, jo? Takže za nás zase, když už teda si někdo potrpí na to, aby to Mimčo mělo na sobě ty rifle a tak, tak si myslím, že ať se ty maminky zkouší dívat po takových, které jdou rozepínat tady dole, protože vám to neskutečně usnadní tu práci s tím miminkem. A i ten materiál tady ten je taková bavlna, jo? Já ani schválně se podívám, jestli to je riflovina nebo bavlna, i když možná rifle jsou udělané z bavlny, nevím. Takže podíváme se rychle, nechci, aby to tady zabralo moc dlouho. Tady to mám. Ano, je tady napsané bavlna. Kolik procent? 98% bavlny a 2% elastanu. Takže je to opravdu takové jako příjemné bavlněné pro Adámka. Takže za nás. Lacláče a bodička. Nic jiného nekupujte, nebo my jsme nekupovali, všechny ty různé košilky, trička, které Adámek sem tam dostal, tak měl na sobě třeba jednou, dvakrát, protože já jsem vždycky se dívala na to, že tady mu lezou zádička, jo, tady mu to vylézá jinde a prostě není mu v tom teplo, takže za nás jedině bodička, ať už s dlouhým rukávem nebo s krátkým. Teď se přesuneme trošku ke kosmetice, já mám tady jednu takovou věc, kterou myslím si, že je super mít doma. A to je teda linola. Tady to je přísada do koupele a je to olej. Vlastně vypadá to takto, taková to velká lahev, má to, kolik to má, vám řeknu, 400 ml. A je to opravdu jako super na kůži, která je vysušená, protože je to ten olejíček, který se dávkuje v tady tom dávkovači. No a taky je to super na kůži, třeba na ekzém a tak. Adámek měl a pořád má na těle sem tam takové jako suché místa, které mu tak zčervenají. A kdykoliv já mu udělám koupel, tak mu to krásně jakoby, i když je to hodně červené, tak to prostě zmizí, anebo to jde do růžová, prostě vypadá to daleko líp, protože prostě to nalijete do vody a to miminko se tím obalí. Samozřejmě i hlava, jo, takže on docela často, vy to víte v těch videích, vypadá, že má mastnou hlavu, že ho neumývám, ale to je právě z tady té linoly. A k tomu patří i tady ta mastička, která má 50 gramů a je to úplně to samé, v podstatě v mastičce, super na suchou pokožku, suchá místa. A my jsme si jich přivezli opravdu hodně z Česka, takže já tady to, jsou tam ty nenasycené mastné kyseliny v tom, jo, takže tady to jsou dvě věci, jakoby kosmetika, kterou já na Adámka používám a jak pojedeme domů na dovolenou, tak si chci objednat zase sprchový gel pro něho, taky od té linoly, protože si myslím, že to je jakoby super pro tu jeho pokožku. A nemůžu si to vynachválit. Co se týká takových těch hraček, nebo tady to podle mě není ani tak hračka, je tady to. Je to takové to pucle na podlahu a opravdu je to super. Nejenom, že vytahujete písmenka, že jo, Adámku. Chceš písmenko? Podívej. Písmenko.
Ale hlavně z toho důvodu, že když máte v bytě parkety, tak jak máme my, tak ty jsou jako pořád jsou teplé, nebo máme plovoucí podlahu, tak je teplá to dřevo, ale přece jenom jako i když máte malý plínu, tak chci, aby měl ať už měkčej pod sebou, tak i teplej. A tady to vám to zajistí. Je to fakt teploučké, měkoučké. Já když jsme to dostali vlastně od polového bratra, jsme to zdědili po jeho dětech, tak jsem si hned, jako jak jsme to položili na podlahu, na to sedla a bylo to fakt vidět a znát ten rozdíl, jo? Šel znát ten rozdíl, jaké je to teplé teď ta podlaha. Takže kdo můžete, třeba, tak si to kupte určitě, protože nejenom, že to je pohodlnější pro to dítě, protože to má měkčí na té podlaze, tak je to určitě i teplejší ta podlaha. Vy, co máte koberce, tak si myslím, že jako v pohodě. My, kdyby jsme měli koberec v obýváku, tak třeba taky bych to asi jako nepořizovala, ale protože máme plovoučku, tak jsem byla za to strašně ráda a musím to jedině doporučit. No a dostáváme si ke konci. Adámka už to taky nebaví, že jo, Adámku? Tady to má Adámek moc rád a to je další věc, kterou vám chci ukázat. Určitě znáte prostě takové ty, já nevím, jak to mám říct, sáčky. Tady to máme my tady v Irsku, ale v Česku se taky dělají. Tady to je bio, prostě organic. A já musím říct, pojď, já si tě vezmu, ty moje malé koťátko. Tak, já musím říct, že je to fakt super. Jak už je to miminko větší, jo, tak jak už Adámek má skoro jeden rok, tak je to skvělé, když jdete někam na výlet a chcete mu dát prostě tu ovocnou přesní dávku, tak mu dáte tady to a nemusíte mít ani lžičku, protože když se to otevře, tak je tam takový zobáček. Au, Adulko, počkej, ukážeme zobáček, jo? Takhle si na chvíličku. Když se to otevře, to otevřu a dám ti, jo? Už se usmívá. Tak je tam tady ten zobáček a tím pádem vy to můžete dát tomu mimču do pusy, zmáčknout a on zrovna papá, pojď, Julko, dej si. Mňam, mňam, mňam. A vlastně nemusíte mít lžičku, ušetří vám to čas taky a můžete to znovu takto zavřít a dát si to třeba pak do lednice, jo. Když by to mimčo nesnídlo to celé a není to prostě otevřené, máte to zavřeno. Takže tady ty jakoby sáčky už nechám na vás, od jaké firmy, ale já jsem hlavně chtěla říct prostě ty sáčky, že jsou za mě super, vím, že se dají koupit i jenom tady ty sáčky a můžete si udělat domácí takové přesní dávky, které si to naplníte, dáte si to zamrazit a pak ty děti to tam mají. Myslím si, že to je super věc, protože fakticky nemusíte se bát toho, že vám to někde praskne, jo, jak ty přesní dávky speciálně tady v Irsku, my je máme v plastu, oni je dělají v plastu, ale v Česku jsou přesní dávky, pokud vím, většinou ve skleničkách, takže to je zase těžké a tady to jako hezky strčíte do té přebalovací tašky, kabelky a můžete jít. Tak a další, co tady mám a za co bych dala ruku do ohně, že fakt za nás skvělé, tak jsou tady ty flašky, které my používáme vlastně v podstatě od doby, co se Adámek narodil, protože vy, co mě sledujete, tak víte, že jsem měla mlíko strašně krátkou dobu. A takže Adámek vlastně používal flašky už téměř od narození nebo od narození. A opravdu, nevím, jestli to je těmato flaškama, to mi typí flašky, ale Adámek nikdy netrpěl nějak extra na prdíky, fakt, že ne. A ani netrpěl na to, že by si ublinkával hodně, jo? Že by třeba toho mlíka vypil moc, nebo nějak špatně se vzduchem hodně a tak. Nikdy, takže nevím, jestli to mám přikládat tomu, že je to třeba i díky těmto flaškám. Každopádně za nás úplně skvělé, my jsme začínali s tím, to se jmenovalo nějak začínající set pro miminko, nebo tak nějak. A vlastně dostanete tady ty dvě velké flašky, tady ty dvě malé flašky a dva cumlíky velikost 1 a dva cumlíky velikost 2. No, takže to jsme používali a pořád používáme tady ty dvě flašky. Potom, když byl Adámek, když byl malý, tak jsme používali na mlíko jenom tu jednu a potom, až už byl větší, vybumbal toho víc, tak samozřejmě tu větší a vzhledem k tomu, že máte dvě, tak je to super, protože jako to se hodí, jo, když máte od každé flašky dva kusy. Takže za nás opravdu jako to mi tipí, ty dudle se dají vyměňovat, jak už jsem řekla, jsou velikosti 1, 2, 3 a nejsem si jistá, jestli 4. A dáváte to těm dětem samozřejmě
podle měsíců, ale já vám řeknu, že tady to, co máme, tak je Doodle 2 a Adámek si z toho udělal Doodle 3 až 4 až možná Doodle 5. Protože on si, jak už má zuby a začal mít zuby, tak to prokousl a každý ten cumel má takovouto díru, ale to je fakt díra jako do zadku, podívejte na to. Vidíte to tam? Takže je mu opravdu jako to mlíko tam teče takovýmto způsobem, zkusím to ještě zaměřit, že tam je opravdu jako obrovská díra a to je na každé té flašce, na každém to dudlíku, ale říkám, Adámek, pohodě, vůbec mu to nevadí. Takže za nás opravdu tady ty flašky Tommy Tippy číslo 1. Tak a protože jsem říkala něco o flaštičkách a o tom, že vlastně Adámek byl na flaškách v podstatě od narození, tak musím říct něco o mlíčku, které jsme používali, na které nedám dopustit a které prostě pořád používáme. Je to vlastně mlíko od Hypu, tady to je mlíko, které jsme koupili v Irsku, už je to trojka, jak vidíte, je to od jednoho roku. Ale v Česku normálně jsme to kupovali buď v DM-ku, anebo já jsem to objednávala online, kde mi to vždycky vyšlo daleko levněji, když jsem koupila třeba 15 krabic, jo. To byla výhoda toho jakoby online objednávání těch mlíček pro Adámka, protože mě to vždycky vyšlo daleko levněji a myslím si, že to je levnější tak to objednávat, když víte, že to mlíko dítěti sedne, než prostě každý týden, každé dva týdny chodit prostě pro mlíko do DM-ka nebo do Kauflandu. Takže je to taková jako dobrý tip pro vás. My každopádně jsme ho teda používali opravdu od narození a Adámek nikdy neměl zácpu, nikdy, za celou tu dobu, nikdy neměl opravdu jako takové bolení toho bříška, co může přijít s tím mlíkem. A já si myslím, že tam hraje určitou roli i to, že Hyp je opravdu biomlíko a ty probiotika a prebiotika, nebo jak se jim říká, jsou tam přidávané, jsou tam vitamíny, i když já vím, že jsou vitamíny i v ostatních mlíkách, ale nám tady to mlíko dali sebou už z nemocnice, když byl vlastně miminko a dávali mu ho tam v nemocnici. Počkej. V nemocnici, když jsme tam byli, tak já jsem vlastně byla překvapená, protože já jsem nikdy o Hypu neslyšela a myslela jsem si, že mu dávali Nutrilon, protože to byla první moje reakce, když jsem se ptala, aha, a co jste mu teda dávali za to mlíko, když nechtěl moje mlíko nebo mu nedělalo dobře, a oni mi řekli, že od Hypu. Takže si myslím, že na tom asi taky něco bude, když v samotné nemocnici dávají prostě Hyp mlíko dětem. Takže tady nám to mlíko spadlo na zem, tě Adámek je teďka jak z divokých vajec. Takže my vždycky kupujeme ty velké, tady to je 600 gramové, ale v Irsku dělají i 800 gramové Hypy. A za nás opravdu mlíko číslo 1 a nevyměnila bych ho, protože já jsem si všimla, jednou jsme koupili v Česku, ještě jsme byli, došel nám Hyp a nebylo nic jiného než Beba a my jsme koupili Bebu a teda já jsem to poznala už na tom konzistenci toho mlíka, když jsem to zředila, tak to bylo strašně řídké v porovnání s tím Hypem, jo? Protože vím, že jsem hned říkala příteli, ať se podívá, jaký je v tom rozdíl, že ta Beba, jako nechci se nikoho dotknout, kdo používá Bebu a vyhovuje jim, tak samozřejmě, jako pokud vám vyhovuje, to je vaše volba. Taky si jsem jistá, že prostě plno lidí, počkej, Ďulko, si ten Hyp nemůže dovolit, protože je to dražší mlíko. Ale já jsem to viděla na tom mlíku, že nebylo tak krémové od toho Hypu, opravdu to mlíko je takové krémové a chuťově úplně jiné, takže... Adámku, hýbeš mi tady s celým stojanem. Takže to je o mlíčko a Ďulka. Věc, která mě napadla, že je opravdu naším společníkem úplně od začátku, tak je tady ta taška. Adámku, to je tvoje taška, já ti ji dám, jo? Aby jsme měli klid. Je opravdu tady ta taška, ale rychle ji ukážu, Aďulko. Tady ze zadu má kapsu, ve které je podložka. A jinak má vlastní kapsy tady z boku. Adámku, vydrž! Tady je to na magnet a má jednu přehrádku tady, kam já dávám peněženku, ta je malá a potom velkou kapsu uvnitř, kde jsou taky ještě kapsičky. Aha, tak teď se zabavil. Tak tady ta taška fakt super, musím říct, využíváme ji úplně od začátku, je tak jakoby povoskovaná, takže tam, když prší, tak je to jedno, ale to si myslím, že je většina těch tašek.
No a kupovala jsem jí tady v Irsku, ale vím, že se dá koupit i normálně v Česku a jsou v různých barvách, myslím si, že je hezká i designově, že prostě jakoby jde k tomu kočárku a co bych k tomu ještě řekla, jako no, je to prostě taška na pleny, na mlíko a tak, ale my ji využíváme teda hodně a pořád. No a já jsem změnila pozici teď, protože, ano Adámku, ano, protože poslední věc, kterou vám chci ukázat, tak je kočárek, na který já nedám dopustit. Je to kočár, který vyhovuje mně, vyhovuje nám, protože my bydlíme tady v malém bytě, hlavně ten kočár má jakože vytahovací, měl takovou tu korbu, která se dávala na sporták, jakoby, kdo mě sledujete, víte, ale kdo nevíte, tak já to nebudu nějak obkecávat a hodím vám tady zase video, kde jsem ještě těhotná a vlastně jsem ten kočár dostala, úplně nový tam je na tom videu, vybaluju ho a ukazuju vlastně, jaký je, takže se podívejte, já vám ho tady ukážu, už prostě ho používáme rok, ten kočár za celou tu dobu, tady ho mám, za celou tu dobu, za ten rok, žádný problém s ním nebyl, vůbec kola, ty fungují pořád skvěle, nezadrhávají se, nevržou, nic, prostě kočár funguje skvělý úplně, nevyměnila bych ho za nic. Je to tady ten Moonloose od Jeans, tady máte nastavitelnou opěrku, každopádně to uvidíte v tom videu, zapněte si to video, protože to je daleko lepší než tady, když vám ho takto ukážu, ale já vám ho ukazuju, jak vypadá po roce používání, dennodenního používání a taky transportu, protože jsme ho přesouvali z Česka do Irska. Teď už ho používáme takto jako na sporták, jo, že jakoby Adámek si už může sednout, sedí, ale pořád si může i jo, lehnout, dá se to normálně sklopit a tady se dá rozepnout ta část a ještě extra to dát takto, takže vlastně super. Takže to je náš kočár, který opravdu, opravdu mám ráda a hlavně jsem ráda, že funguje. Dílko, ty už se rozčiluješ. Že prostě funguje a nebyly s ním žádné problémy za celou tu dobu, že? Adámku. No, takže to je asi všechno. No a to je asi všechno, to bylo všech těch 10 věcí, které my jsme opravdu jako, nebo opravdu využíváme ten jeden rok pořád, a nebo které můžeme doporučit. Já se pokusím najít některé ty věci na internetu, nebo stránky, přihodit vám to tady pod video. Adamku, rozhodl se teďka mě přehlušit, jakože maminka mluví. Že vám to tady hodím pod video, že byste se na to mohli klidně podívat, jo, jak to vypadá na té stránce nějaké třeba, nebo kde se to dá koupit. Každopádně opravdu jsou to věci, za které já dám ruku do ohně, které nám strašně vyhovovaly a jsem ráda, že prostě jsme na ně natrefili, anebo jsme je vůbec začali používat. Není žádná taková věc, já vám musím říct, ať pojď na chvilku do, tady, do svojí kolébky. Nebo do kolebky, do postýlky. Adamkovi se to vůbec nelíbí. Podívej se, ukazuješ se tady krásně teď, no. Já musím říct, že není žádná taková věc, o které bych řekla, že jsme jako fakt koupili a nevyužili. My jsme využili asi všechno, co nejlíp se dalo. Jediné, co opravdu, ale opravdu můžu říct, že moc nevyužijete, si myslím, jsou takové ty trička krátké pro miminka a rifle a botičky. Botičky jsme nekupovali až do teď, žádámku, protože vy, co sledujete, víte, že já dělám v obchodě s botama, takže o tom trošku něco vím, si dovolím si říct a miminko opravdu nepotřebuje botičky až do doby, než si stoupá, než už začne chodit trošku. Takže pokud jako chcete různé ty capáčky a tak, tak je to buď na okrasu, nebo fakt je to takové, že to tomu miminku zahřeje tu nožku. Trošku ochrání, ale jinak to jako ne, jako nějak tomu mimču to nepomůže, jo, v té chůzi nebo tak. Takže baba, ano, boucháš maminku a říkáš baba, ano. Takže to je všechno. Mějte se moc hezky, doufám, že jste si tady to video užili, i když bylo z trošku jiného soudku, ale je to opravdu jenom z toho důvodu, že Adámek bude mít za chviličku jeden rok a napadlo mě, že by bylo asi dobré vám ukázat, co jsme fakt za ten rok využili.
a co bych vám mohla doporučit za nás. Takže ahoj a uvidíme se spolu zase u příštího videa. Určitě nás začněte sledovat, pokud se vám tady to video líbilo a ještě nás třeba nesledujete. Můžete i na Instagramu a Facebooku, odkazy jsou v informacích pod videem nebo tohoto kanálu. Tak ahoj.